Čau, tady Harvey. A dneska vám ukážu, jak vyrobit tradiční čínský zázvorový puding. Budeme potřebovat zázvor, mlíko, cukr, nožiček, vymačka, látko na česnek, destičku, lžičku a hrnoček. Nejdřív potřebujeme získat nějakou zázvorovou šťávu. To uděláme tak, že uřízneme asi takovýhle kousek zázvoru. Teď ho pomocí lžičky oškrábeme. Lžičkou to je úplně nejlíp a nepřicházíme zbytečně o zázvor, jako kdybychom ho loupali škrabkou nebo nožíkem. Ideální způsob, jak získat zázvorovou šťávu, je použití speciálního zázvorového odšťavňovače. To je takový hladký oblí, jakoby struhátko, který se dá sehnat někde v obchodech asi zaměřených na čínskou kuchyni. Já ho nemám, tak budu používat vymačkávátko na česnek, což je trochu improvizace, ale funguje to taky. No. Ještě škrábu zbytek. A můžeme se to pustit tak. Tak jsem šlupky a rozříznu si to asi na dva kousky. Dám zázvor do vymačkávátka a vymáčknu do městičky. Bude to trochu cákat, takže opatrně vymačkávám radši proti stěně. Jde to teda víc tuha než česnek. Ale podaří se. A šťáva úspěšně dopadla do městičky. Nechám ještě trochu odkapat z obou stran. A zbytek šťávy vymačkám tady z toho rozdrceného zázvoru. Nevadí, když spadne pár kousků zázvoru do té šťávy. Ten puding si s tím nějak poradí. No. Tak. Teďka zbytky zázvoru odříznu pryč. A ještě mi z toho kapě šťáva, koukám. Zbytky zevnitř můžu ještě prstama vymačkat. A teďka, než budu pokračovat ve vymačkávání, je potřeba ještě ten zázvor odstranit z toho sítka, jinak už nic nevymačkám. No, to samý udělám s tím druhým kouskem. Tak. Takže mám trochu zázvorový šťávy, vypadá to asi takhle. A důvod, proč jsem to dělal, je, že ta zázvorová šťáva obsahuje škrob,
ze kterého my můžeme udělat puding, pokud do něj správným způsobem přidáme správný množství mlíka. Je možný použít prakticky jakýkoliv mlíko, nejenom kravský, ale i sojový. Já mám polotučný mlíko, se kterým to taky funguje. Takže další věc, co udělám, je, že na tohleto množství zázvoru si naleju necelý půl hrníček mlíka. Jo, mám asi tak decku mlíka. A ještě osladím vrchovatou lžičkou cukru, možná trošku víc, zamíchám. A teďka to mlíko dám asi na minutu do mikrovlnky. Tak mlíko se ohřálo. Já ho vyndám z mikrovlnky po minutě. Zázvorový juice ještě trochu, no zázvorovou šťávu ještě trochu promíchám, aby se ty škroby dostaly do celého toho roztoku, no té suspenze. A teď tam hodně rychle naleju to mlíko, aby se to celé promíchalo. A teďka na to nesmím minimálně 2 minuty, někdo říká 5 minut, někdo 10 šahat. My se můžeme podívat, co to dělá, zatím se to ještě neustalilo, plavou tam ty kousky zázvoru. Ale za pár minut by to mělo stuhnout. Alespoň částečně, většinou záleží na poměru toho zázvoru a mlíka. Teďka je tam toho zázvoru trochu málo, tak doufám, že to stuhne, ale mohlo by. V ideálním stavu by to mělo vypadat tak, že když na to položím lžičku, že tam bude sedět a nepotopí se. Takže já chvíli počkám a za chvíli se zase podíváme, jak to dopadlo. Tak po několika minutách nám zázvorový puding stuhnul a já na něj teďka zkusím položit lžičku, jestli tam bude držet. Lžička jakž tak zdrží, to znamená, že zázvorový puding se povedl. Pokud to na vás bude moc ostrý, můžete zkusit nedávat tam ty kousky zázvoru, nějak je předtím vyndat, případně dát do mlíka víc cukru. No a to je konec celého postupu, jak udělat tradiční čínský zázvorový puding, nebo taktéž nazývaný zázvorové mléko. A takhle nějak to asi vypadá, když programátor vaří.